jsou tu věci, které náš mozek nikdy nedokáže pochopit. A my chceme znát jejich odpovědi. Záběry, které vám zatají dech. A tohle jsou naše důkazy. Nebojíme se ničeho a jdeme jim po stopách. Kámo, takže teďko vyvoláme toho lenso démona. Je obrovsky nebezpečný, takže pozor na to, ale nesmí se dát hlavně. Fakt, dobře, to se nesmí zbát, protože to je největší slabina naše. Jdeme na to. Dobře. If you any afraid the cause the idiot of Ifring the his totally and for also the know of the I double negative the eager in the world goes win. If you unfi afraid the cause the idiot. You afraid the cause and afraid the idiot and feel the. Nic nedělá, brácho. Vyvolávám démona, který... Kámo, čekaj, já si už chcel, jo? Okej. Vyvolávám démona. Tyba, co se stalo? Tyba, to tomu jsme... Kámo! Kámo, to není prdel, se nebojím. Se postavím jako, nevím co. Ty vole, jestli jsi vystrašil, tak jsi fakt močka. Pojď brácho, no, pojď mě natočit. Dobře, pojď. Dobře. Tak dobře, můžem, pojď. 3, 2, 1. Ty vole, kámo dobrý. Pojďte. Kámo. Pojď vole, pomůžu ti! Ty vole, proč je tady nějaký. Kamo, tady nějaký deník. Dobrý. Ale kamo, co jsi našel? Ty vole. Otevři si to. Kamo, co to je, ty vole? Kamo, co to je? Vol 3. What the fuck? Co to je, ty vole? Někdo psal knížku, když to nedá ani přečíst. Ty vole, lišky. No co to je? Ty pičo. To je trpaslíci. To jako je. 6 prstů, wow. Ty vole, les, kámo. Les. To tady jsme vlastně, no. Kámo, duchové. Duchové. No na ty věřím, no. Kámo, mám takový nápad. No. Co kdyby jsme je vyvolali? Máme je vyvolat. Jo. Jako podle tohohle, jo. Podle toho, brácho. Tak jako dívej. Kaspr. Kaspr, vole. Tak vyvoláme Kaspra, bude prdel. Okej. Okay. Tak jo, dáme to na video na YouTube. Okej. Okay. Prostě, ale klíč. Ale dívej, kategorie 5, takže to už jako je nějako... No, kategorie 9. Hele, Freddy Krueger. Freddy Krueger. A kategorie 10. Danger. Danger. Nebezpečí. Pozor na to. Co tady píšou, hej? Run fast. Run fast. If you any afraid ghost, you're idiot, vole. Kámo, tady reálně napsaný, že jsi idiot. Kámo, celý zamrdaný úplně. No to jak dlouho tady leží? Já nevím. Promočený to jak svině. Dívejte lidi, zombie. Ale... Jak já, vole, po ránu, hej. Se svým prvním gnomem jsem se setkal, když jsem jednoho dne se rána probudil a zjistil jsem, že se dohadují o politice s hispanovými medvědy nad mým krbem. Píšou tady, že nebezpečně je neznámé. Nebezpečí. Kámo, trpaslík, nebezpečí. Dobrý, v pohodě, jdeme či zál. Ukázali, že jsou schopni komplexního myšlení a přístupné znepokojivé schopnosti skládat malá těla do obřích formací. Kamu to jsme v Transformers nebo co, kámo? Já nevím, vole. Kamo, reálně tady píšou, že mu vzali svačinu? My jsme gnome! Tak tady mám teda tu smrtku, tu kategorii 10, jo. Tak jo, řekni to, rychle. Pokud mohu říci, kategorie 10 je nejvyšší kategorii duchu a nejnebezpečnější Grim Reaper je pouze nejslavnější z těchto fantomů a není zdaleka nejděsivější. Jakože je někdo aj děsivější? Píše se tady, že Grave Filler a Slim Creeper jsou oba Reapers. Když moje kapota, že mojí laborce, jelen. To mi chceš říct, že jsi z kapotu, spadl s laborkou. Ne, ona tam jenom se kajuta. You're a fucking idiot. This needs to stop. Now. Píšou tady, že pokud jsme ve správný čas na správném místě, tak ho můžeme vyvolat.
prej se krmí strachem, tak pořád jakoby terorizuje to místo, tu oblast vlastně, kde se dostalo, no. A píšou tady, utíkej rychle. Ok, kámo, jdeme na to. Vyvolávám démona. Počkej, kámo, já se dovíš, co? Ok. Vyvolávám démona. Vyvolávám... Kámo, co jsi? Kámo, kde seš? Kámo, co je? Kámo, co se děje? Co je, brácho? Já nevím. Co jsi tady dělal jako? Já jsem čudal, a pak už jsem vlastně byl pryč. Co to bylo, kámo? Já nevím. Jsi v pohodě? Jsi jo. Jsi v poho? Jo. Fakt nic není, jo? Ne. Ne? Dobrý. Natáčet dál. To je divný, kámo. To, co se právě teď stalo, mě není jasný a... Taky ne. Něco mi říká, že s tímhle deníkem něco není v pohodě a... Určitě bych to chtěl zkoumat dál. Ten deník je pěkná sračka. Pro něj jsem si grindal na to, vole. Kouknem se, jestli tady není něco napsaný ještě. Ale mi se někdo jebává, to ty prázdný stránky. Protože někoho to muselo bejt, kámo. Někomu ten deník dřív musel patřit, když byl tady. To je pravda. A jsi fakt v pohodě? Jo, kámo, není. Fakt nic není, jo? Fakt ne? Úplně na pohodu. Dobře. Kámo, ale kdyby fakt se něco dělal, tak mi to musí říct. Jo. Není tady něco, nějaký starý záznamy o tom, nebo tak něco? To je teda docela bez psycho. To je trochu psycho. Já si myslím, že mi nám si mohl poradit tviksáci. Ale já nechci moc kontaktovat, jsem docela toxic někdy. Někdy? Ale uvidíme. Pozjišťujeme o tom. To přece je pičovina, kámo. Nemůže to být real. Můžeme se kouknout doma na internetu, jako něčem. Okay. Protože my teď musíme přijít na to, co se nám stalo, nebo co se tady stalo tím deníkem děje. Zjistíme na zády tohle z toho města. Přesně.